Ahojte všichni, tady je Matejnka a já vás vítám u mého nového videa. Dneska tady máme Open Front. Zase hrajeme proti hráčům jako minule. A to je asi tak všechno. Taky je dneska poslední den prázdnin. Doufám, že se aspoň těšíte na školu, když už něco a tak. No a to je všechno, jdem na to. Musím se rozrůst zase nejlíp, co nejvíc, abych měl největší kapacitu na lidi. To je docela klíčový. Mít velkou kapacitu, tak. Měl jsem korunku, viděli jste to? Měl jsem korunku, viděli jste to? Já doufám, že jste to viděli. Protože to je strašně vzácný korunku při víc hráčů. $28 000 zlata. Jde se dál. Zase platí strategie nepřítele obklíčit a co nejefektivněji sežrat, jako to bylo ukázáno třeba teď. Tak. Ty seš tady taky pěkně, špatně. Takže to taky s ním. Ale neměl bych být moc nápadnej. Protože když budu nápadnej, tak po mně i hráči budou. Chtělo by to si udělat i přátelé. A taky se posilnit. Takže sem dát nějaký město. A tady jsou dva hnedka takhle vedle sebe. To se mi moc nelíbí, ale tak co s tím nedělám. Mám tady moje město. Přístav, ještě by to chtělo továrnu 250 000. To netrvalo ani tak dlouho, jak jsem si myslel. A ještě 1 milion to bude chtít. Na obranu. S tebou chci alianci. Já říkám, já skončím tady. Jsme tady takhle 3 kamarádi u pobřeží. Tyhle ty dva. Yes, tak tenhle to vzal taky tu alianci. Jsem v obklopení kamarádů. To je velmi, velmi důležité. Tak já bych měl okolo téhle továrny začít stavět města, abych měl větší kapacitu na lidi a taky víc zlata. Tenhle tady dává přístav, ale ten se k moři nedostane. Jo, tak tady tudy s tím přístavem. Staví se obranné stanoviště. Tady ten je dá sem. Já tam jedu taky. Ne. Tohle je přátelská loď. Já půjdu sem. Jsem 2 loděma.
Dobrý, mám 1 milion, postavím raketové silo. Docela už nějakou tu tomovku. No já jenom si budu mnout ruce. Proč má tolik vojáků? Že jo. Že on byl odkopaný. Ne. Kuzmatano. Já jsem se pustil do někoho. Tady má strašně moc toho peněz od všeho. Já bych s tímhletím strašně rád obchodoval. Jenže oni tady blízko mých hranic nic nemají. Možná tak, kdybych sem postavil továrnu, došáhla by se. Tak to. Já si postavím jako jenom těm hranicím město, abych mu jako naznačil, že chci obchodovat. Že by to mohl využít. Ten na mě zase prásknu. Ten má ten na někoho zradil. Jsem s tím kamarád. Teď potřebuji hlavně hodně přátel, aby mě nezradili. Tady to je no. To jsem jako vymyslel. Tenhle už do kamaráda. Chápu, ale já s tím nemůžu nic udělat. Doslova. No, a teď budeme čekat. Mohl bych tady na ten posílá atomovku na kredity. Tady má válečku platí. Zpátky stáhne stav. Počeš sem. Tak ten teď ale posílá. Já si vezmu prosím tady ostrůvek. Už tady odtud, proč nemůžeš být tady odtud? Není stejně. Já že tady je někdo, který má strašně jedno. No pohled. Ne, ten ostrov má rád. Ježíš. Tak dám sem. Halo? Tohle můžu sežrat teoreticky. A i tohle můžu sežrat teoreticky. Dobře, jdu na to s kámošem. Tady.
Hlavně, abys mě nežral, kámo. Jakmile mě začne žrat, tak je konec. Natvrdo. Tady ještě tamhle. Můžu přátelství plus. Yes. Mám přátelství na všech. Tenhle sotku, to jsem dělal. To jsem udělal blbo s ním přátelství. Já se na to vykašlu. Jsem 77. Tady se páčí. Tady nemůžu nic. Postavím tady odpalovač, abych byl chráněný. Tenhle to už lívnul, ten se na to vykašlal. Přátelství nevyprší jen tak jednu bitevní lodičku tam po. Už se fajtí jednu z těch dvou. Potop aspoň jednu. No, potopíší. Potopíší. Ne. Potopě obě. Tam mal. Tam je kotviště. Yes, jedna je potopená, druhou potop. Potopí! Potopí. Máš to, máš to, máš to, máš to. Yes. Je dole, tam je taky sice, ale ne. Tak, jdu tam na ten ostrůvek. Protože tam vidím příležitost, kde se zašít. Yes, mám nějaký to zlato, tohle se vždycky hodí. A mám tady obranný stanoviště. Sice nevím k čemu, ale mám tam obranný stanoviště. Dobře, tak jsem vylepšil jedno město na 2. Když se tady proletíte, vidíš, 2 město. Jsou tu nějaký bitevní lodě? Nejsou. Takže já jsem vypíšu lodičku. 45 000. Takže byly 2, ne? Nebyly 2, asi nemyslím. Tady. Tak a teď doufám, že se mi to povede, že si toho ten nevšimne. Invaze, protože ten ostrůvek se mi hodí. Ne. Co všiml? Nevadí, štěstí příště bude. Tady jsou ještě zbytky tohohle týpka. Tady je bitevní loď. Já postavím tady přístav, abych mohl obchodovat i tady s tímhle týpkem. To bylo nejrychlejší.
Tady mám taky stanoviště. Tam zatím nic stavět nebudu. Už tady budu stavit přístav. Přístav. Postav ho tam, kde chci. Staví se? Ne, nestaví se. Postav tady přístav. Halo, tak tady postav přístav. Yes, konkurence. Že bych já tady postavil továrnu a zkusil obchody tady tím směrem. Mohl bych to zkusit, přece jenom já jsem tady slabý. Špatnou infrastrukturu, tohle není ani pořádná infrastruktura. Sem, kolik toho má ten týpek. Tady ta bitevní loď furt jezdí. Já bych mohl zkusit sem poslat loď. Třeba jenom pár, jo, 15 000 vojáků. Já to tušil. Já jsem přesně tušil, no. Prohrál. Já to přesně tušil, že mě sežere. Tak, teď dám hru jeden hráč, dám svět, nebo víte co, dáme náhodnou, obtížnost, vyvážená, režim. Dal bych týmy po 4, tak. Pevnosti nic a tohle všechno. Začít hru. Tak a dobře, jsme v Evropě. To jsem chtěl, aby jsme byli v Evropě. Já půjdu tohle přes 2, protože pak nemusím posílat lodě. Tak a jsem na obou půdách, že jo. Tady je víno. Dobře. Nic neříkám. A jsem první. Tady na těch singlech jsem obvykle první. Hnedka ze začátku. Protože tohle jsou NPCčka. Jsou to prostě normální NPCčka, který se rozrůstají pomalu, dělají všechno pomalu a tak. Takže s těma NPCčkama je to v chill. Kolik ty máš? Mám i tady kousek. OK. Tak. A musím se rozrůstat. Zatím bych si tady dal aliance tady s těma 2 týpkama. Yes, jeden přijmu, druhý taky přijmu. Takže mám tady okolo sebe NPCčka, který bych mám jen plán obklíčit. A pak, až vyprší spojenectví, bych je chtěl spolknout jak nic. A to je asi můj plán. Jsem měl docela dost rozrůstat. Kolikátej jsem? 10. To je první. Teď málo. Jsem měl jít do té Afriky. Spojenců tady mám 1, 2 tady na severu.
A jedem. Měl bych obklíčit co nejvíc. Už mám i na přístav. A obklíčím to víno. Tamhle ten přístav bych chtěl získat. Tady je další týpek, s kterým bych chtěl alianci, ale který se to podaří. A víno tady máme hezky obklíčený. Teď ještě tady toho zeleňáska, s kterým už by the way obchoduju. Znovu jsem město. A továrna by tak měla od věci 250 000 zla. Tak. Když se přu o ty NPCčka s vínem. Tak. On si víc neukousne. Tady taky už jdu. Takže je to dobré. Až vyprší svědectví s vínem, tak ho spolknu. To je a hlavně se moc neodkopat. Na to bacha. Tak sem pošlu loď. Ať jsem tady víc. A tohle je zatím takový, jsem první. Tohle je zatím taková hra. Málo. No za chvíli si budeme přijít. Yes, on tady postavil tovar! To se bude obchodovat. Postavím tady ještě město. A na tom taky něco trhnu. No a za chvíli tady postavím raketové silo. To bude optimální. Ještě, že tady tenhle tu postavil tu továrnu, že tu nemusím stavit já. Tak já zase na podporu tohohle týpka postavím továrnu tady, aby jsme tak jako obchodovali spolu a byli friendly. Já vím, že jsem měl čekat na to silo. Vadí to? Já myslím, že to vůbec nevadí, protože za chvíli budu hodně obchodovat, takže to jde. Jednotky, útok. Trochu začnu útočit tady do tohohle žluťáska. A mám další přístav. Jsem řekl. Jak dlouho? Už jsem si myslel, že nejsme dobrý. A za chvíli půjdu tady do té francouzské republiky. Další přístav, ten je taky z téhle strany. Chtěl by to města, tohle je město zelený. Ale tak ty jdeš taky do mý kořistí, jo. Tady už končí tohle. Jen se. Tohle město bych si přál. A dostanu ho taky já. O tom musím se bavit. No.
župa je dole a víno bude za chvíli dole taky. No. Útok na víno. Pěkně jsme si zapomněli, ale já chci něco víc. Já chci tvoje města a tak. Tady ještě nějaký NPCčko zbloudilý. Toho jsem si nevšiml. Všiml se. Ale co už. Přes řeku budeš udělat, jo? Takže jedno město. Nice. Staví tady další. Nice, to se bude hodit už přístaveno to ignorovat. Tady máš 102. Jdeš, jo? Tak. Hlavně se neodkop. Víno. Ty. Tenhle ocásek je tady opíšený. Ale ty se z nějak rozrostl. Já udělám tady tohle. Dobrá. A teď jsem se docela jakou mám kapacitu. Takže počkám. Tak. Mít takových krásných 200 000, tak budu sám útočit. Tady někdo se bouří. Komu a kam? Toho bych rád využil. Tu sem, nebo mi to nestačí. Tady mám hodně měst. Tenhle kamarád do něj jde taky. To je to špatný. Z důvodu, že nemám tu továrnu, to mi ale z důvodu, že budu mít menší území. Tak. Ty do mě solidně poslední dobou. Takže ty taky. Takže já bych rád využil mého celého a pěkného vojska a pěkně bych vás zkráceně. No dívejte se na tu kapacitu, 430 000 lidí. Ty tady budeš dělat trable. Ty už tady vlastně. Protože stavíš tohle. Takže já ti hodně brzo já trable ukončím a půjde to s tebou hezky. Jelikož tebe pošlu takovou nemilou věcičku a pro tebe to bude špatný, pro mě strašně dobrý, protože tvoje raketové silo a že taky budeš mrtvej. Přístav, ten si já velmi rád vezmu, od kdy můžu přejíždět přes. No, očividně dobré. No. Ty jsi ještě naživu.
nedivím se. Kámoš jde tady do někoho. Já přijmu fight proti němu. A co to? Ale no, 15 jsem zlata. Tak to je velmi pěkné překvapení. Jsem hodně. Tak, naproti mému přístavu jsem se poslal loď. Tak. Kdo je největší tady? Já jsem 4. Rád vidím, když jsem v top 5. Nerad vidím, když jsem v top 6. a horší. Někdo tady takže já si tady trochu přelepšíme. Na tomhle přilepšíme. A tady taky si přilepšíme. Tak, no a jsem velký. Co je jo, to seš ty. V chvíli mám 5 milionů zlata, takže to já tady postavím ještě odpalovače s AHD, protože tady mám v plánu něco opravdu velkýho. Takže bych byl rád, kdyby jsme měli trochu větší kapacity. Spoloč M už je skoro na místě, takže budeme moct začít prošovat město. Je ty mi stavíš tady. Ty jsi dobrý. Počkejte mi postav město plus. Díky. Tady si pošlu loď. Já vím, že to už nepotřebuju, když jsem první. Ty do mě. Zase jsem si odkopal. Opravdu mě chceš naštvat. Nebo to byla my? Co město, by the way? Si mi uspokojit moje problémy s kapacitou? Jako není tam. Počkám písíčko. Kam ty čáru? Kam jdeš, sem jdeš? Už se čára řeší? Ne. Dobře, tak příště opatrnějc.
Rychle jsem to vyřešil. Už neskutečně, jak rychle jsem to vyřešil. Tohle malý. Já jsem Jsi obchodník? Jo, jsi obchodník. Obchodníka od... Tak ty asi myšlenku rychle skončíš. Tady takovej zašitej, viď? A myslel jsi, že na tebe nepřijde. Osud je jiný. Jsem mohl být pěkně v háji. Nechci stát. Hej. Nebo... Já tenhle malý spor vyřeším hnedka. Jednou takovou 5 milionama prostě. Kdo by to nechtěl řešit tímhle způsobem? No, řekni ty Pepíku, tak řešit tímhle způsobem. No, řekni ty Pepíku. No, je tady Švýcarská federace. Ještě. A jinak tady ne. No, asi jo. Ty jsi taky takovej růžový. Takže já počkám a já nemusím čekat. Problémy se dají řešit i jinak než čekáním. Až zmizí problémy. Ještě jedna padne sem. No. Takhle jsem si to představoval. Takže no tak nikam nedojel. Tady je ještě taková. Dobře. Jdeme odvolat. Pak se podívám, kdo zavolal. Slibuju. Jsem ještě hodičku. Proti botům je to trošku. Tak, doplnula moje loď sem. Zde Matejnka. Takže pošlu loďku sem taky ne, takže prvně sem pošlu tohle, sem pošlu tohle taky. A ještě odklidíme tohle z cesty. Takže můžu mít 1 000 000 kapacity.
námořní invaze. A pořádně ho tady proti. Tak. Tak. A tady máme ještě kousek zelený. Strašně těžký nějakýho týpka. Prostě jako vypnout. Další operace. Tak. A bude to za chvíli. Postoj nepřátelský. Tak ať si nepřátelský, tak se to nebaví. Ale zabírání mě baví. Už jsou tyhle ty lodě pryč, ty bojový, jak tu byly. Doufám, že budu trochu v HI. Tyhle ty čáry jsou jako torpéda, který zraňujou. Tady už se dostávám na jih. Měl bych poměr útoku snížit, protože abych tak nestrácel. No doplaveš tam už, nebo budeme čekat ještě 10 minut. Jo, ty budeš nepřátelský. Jo. Tady s těma Švýcarama jsme se ještě... Bude to... Proč zase? Hej. Ty seš... Fizo. Tak. Tady je, tak tam taky pošlem něco. Co to je tady tohle? Už nic. Už nic. Tak, já počkám na vojáky, co to tu zase bylo. Ty furt musíš štvat. Viď. Strašno.
Tak, já sem pošlu lodičku. To je nějak blízko odsud, nebylo blíž odsud. Jenže co je podle mě asi nejlepší. Další. Snažit odstřelovat ty raketový střela, který tady mají. Co nejdřív a co ještě atomovka, jo? Jenom abyste věděli. Jo. Takže zase stavět. Další, tak já mu to tam hnedka pošlu. Tady. Dám tam vodíko. Tady to je dole, tady že jo, yes. Tady by měla jít velká. K tomu já se nebudu vyjadřovat. Já se k tomu nebudu vyjadřovat. Smač. Můžu to zabrat. Ty žluťásci vydrželi strašně dlouho, ale už to nepůjde. Díl už to nepůjde. Konec jsem řekl. Jdeme se spapat. A taky není ještě spapáno. Zůžer to hnedka. Odmítat. Ještě jsem pošlu 5 minut. Ne, jsem očividně na Portugalskou republiku nemůžu poslat. Ne, to je kámoš. Obrva, no. Jsem se spletl, no. Pošli to od mě blízko. Tady taky pošli vodíkovou. No. Jak říkám, tady Botum je strašně jednoduchý. Takzvaně easy. Nevyhrál. Já vás ujišťuju, že ještě ne. Tady je ještě. No, tak jsem nejlepší. Já myslím, že tohle by pro tohle video mohlo být vše. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud nezapomeňte dát like, odběr
A já se budu těšit i u dalšího videa. Čau. iOS Android app, appsuno.com/Android